čekej tady, já ti dám polštář, jsi tam hezky hodně, tak ho tam ne. Hezky ho tam šoupni, šoupni ho tam hezky dozadu ho hezky dej, dozadu ho dej hezky, no hezky, pořádně ho tam nacpi ho tam, nacpi, nejde, ale jde, honem ho tam nacpi, tak, no, takhle, pojď, už babička pomůže, tak, takhle ho tam hodíme, dej to tenhle ten, no pojď honem, no honem, tak, tenhle ten, tak, ten tam taky vodne. No, a honem, a jdeme, jo, tam je těžký, to je hezky to tam nacpi, pojď tady, takhle, a hezky to tam nacpi, hezky to tam ustel, samla to tam. Počkej, ještě. Kdo to tam bude dávat? Laurinka, tak honem, díky, tak. No, ale musíme to pořádně ustlat, to bychom nezavřeli. Pojď sem ke mně. Pojď to tady ustlat, pojď to urovnat. Pojď to takhle to urovnáme. Tak to urovnej. Urovnej to. Tak, dobrý. A jdem to zavřít, pojď. Honem to zavřem. Jak se to zavírá? No, dobrý. A jak se to zavře? Pojď to, no, to je dobrý. Už to tam, jo. No, dobrý, už je to dobrý. Tak, dobrý. Šikovná. A pojď, jdem to zavřít. Laurinko, zavři to už. Tak. A honem to zavři. A už to, vede dolů. Tak, hezky zavřít. Tak. A jak to zaplácáme? Tak, jsme to hodili.